Saša Chlek, Parabibla. Samé jedničky. Nebeské království je podobné škole, ve kterém paní učitelka dala dětem závěrečnou písemku z matematiky. Některé děti byly dobře vychované, chytré a ukázněné. Celý rok se pilně učili a už se těšili na zasloužené jedničky. Další žáci byli průměrní a procházeli celkem snadno s dvojkami a trojkami. Dalším počty moc nešly, ale rodiče jim platili doučování, aby nepropadli. Byli tam ale i žáci s poruchami učení a soustředění. A také pár průšvihářů z narušených rodin, které své děti ani neposílali každý den do školy. Chytré, nadané a plné děti hned počítali všechny příklady bez chyby a zbytek hodiny si pod lavicí hráli s chytrými telefony. Ty průměrné se při počítání trochu zapotili, ale všechno stihli, i když s pár chybami. Ti, kdo chodili na doučování, počítali až do zvonění, nasekali nějaké chyby, ale určitě jim nehrozilo, že by propadli. Problémoví žáci ale do konce hodiny skoro nic nestihli. Jen ten nejlehčí příklad, který jim dávali pokaždé už od první třídy, takže ho znali z paměti. Paní učitelka vybrala písemky, oznámkovala je a uzavřela klasifikaci. Když přišel den vysvědčení, začala si k sobě dopředu volat žáky, počínaje těmi nejslabšími, co skončili jako poslední. A představte si, dostali samé jedničky. Když pak šli dopředu úspěšnější žáci, mysleli si, že dostanou něco víc, třeba třídní nebo ředitelské pochvaly. Ale oni dostali jen samé jedničky. Přišlo jim to strašně nefér. A tak si paní učitelce stěžovali. Tamhle ti sotva chodili do školy. Nedělali úkoly a nosili domů poznámky za špatné chování. A vy jste je ocenila úplně stejně jako nás, kdo jsme se celý rok pilně učili a byli vzorní a způsobní. Paní učitelka si jednoho z těch premiantů vzala stranou. Poslouchej, mladý příteli, já ti opravdu nekřivdím. Copak jsi nezasloužil samé jedničky? Vezmi si vysvědčení a jdi to s rodiči oslavit do italské cukrárny. Já chci ale ocenit i kluka z nejhorší rodiny, aby pochopil, že je pro mě stejně důležitý jako ty. Nesmím ho snad za jeho snažení povzbudit. Ty jsi měl v životě jen samé výhody. Štve tě, když ulevím těm, kdo poznali jen těžkosti. A takhle to chodí v nebeském království. Poslední mohou být první a první poslední.